první výprava v roce 2021 byla na jezero Balaton, s ním jsem rád. Jsem tady s Jirkou Majerem se Skopíněm a něco si natočíme o gigantice. Jestli v pozadí slyšíte nějaký šum, tak to je vítr a veliký vlny od jezera Balaton, kde právě sedím. My jsme s Jirkou Majerem přijali pozvání od známého maďarského kapraře Tamáše Ščarga, s kterým tady budeme natáčet nějaký pořad pro kanál Fishing Hunting a zároveň si tady něco natočíme o našem produktu a to je gigantika. Tak hladina Balatonu se trošičku uklidnila a já jsem teď vyvez i druhý prut a doufám, že ten záběr přijde hned třeba dneska první noc. Jeden prut mám na 250 metrech, druhý na 330. Na oba pruty jsem našel Gčko a teď už nezbývá nic jen čekat na prvního balatonského kapra. Chtěl jsem si položit první prut, ale neudělal jsem to, protože jsem narazil na vlasec, tady na ten, abych ho jen tak neurval, fakt jsem se chtěl snažit dostat všechen ven, tak jsem pěkně pomaličku jel podle toho vlasce a vytáhl mě až skoro kilometr od břehu, takže to někdo vyvážil kilometr, nebo ten kapr to vytáhl kilometr. Na tom vlasce jsou teda nádherný škeble, jak malý, tak je prostě takovýhle pěkný velký, což je dobrá známka tady na Balatonu. No ale nepoložím si to ještě. Když jsem ten vlasec tahal, tak jsem narazil na další vlasec, který byl křížen. Naštěstí jel kolega, takže jsem ho dodal, tak ten vlasec vytáhl taky, tak mám tušení, že tady na tom místě bude pěkně vlasců. Takže jsem si pěkně dal prokotvičku, jdu si to nejdřív prokotvičkovat, místo si vyčistím, pak to teprve položím. Kilák vlasce. Gigantika je náš nejtěžkotonážnější rybí boilies, který nabízíme. Obsahuje několik druhů rybích mouček, použili jsme do ní 3 druhy rybích esencí, z čehož jedna esence je vyráběná pouze pro naši společnost a tím jsme získali absolutně unikátní, neokoukatelnou příchuť pro kapry. Strávili jsme nad vývojem téměř 2 roky a odladili jsme u ní každý mililitr a gram. Svoje pruty jsem vyvezl o několik hodin díl než Jirka, protože jsem všechen ten čas věnoval kotvičkování, vytáhl jsem spousty vlasců, vyvesem, setmělo se a hned se tam objevil první balatonský klučina, šupináč, takže 1-0 pro gigantiku. To jsem nečekal, protože většinou na Balatonu mám záběry až po 24 hodinách. Tohle je asi nejrychlejší záběr, co jsem kdy tady měl.
za mnou. Měl jsem celkem 3 záběry. 2 ryby byly tak 10-11 kg, hned jsem je pouštěl, ale začalo v noci brutálně foukat, fouká i teď, takže někdy od 3:30 jsem vůbec nechytal. Ale teď jsem si udělal návazce s 30, dal jsem k tomu ještě 18 plovků a jedu to tam odvíz, protože tohleto počasí to smrdí prostě velkým a jdeme do nich. Tak asi 10 minut po položení prutu záběr, ale je to furt stejná sorta, jsou to ryby 10 a 11 kilo, ale je to jasný, to počasí je prostě na ryby top a musíme makat a doufat, že přijde nějaký lepší. Második nap reggel, ismét éjszaka sikerült 9 darab halat fogni, 2 darab volt, kicsit termetesebb volt, 14 és egy 15 kilós. V naší nabídce máme několik druhů selektivních boilies, ale o gigantice můžu říct, že je nejselektivnější. Je nejtužší, nejpomaleji se rozpouští, díky tomu odolává útoku od malý, bílý, drobný ryby. Gigantika má na svědomí vítězství na World Carp Classic 2016 a vím, že pomohla i jiným kaprařským týmům na jiných závodech. Na gigantiku se nachytalo obrovské množství gigantických kaprů a má na svědomí spoustu krásných zážitků a emocí. Itt van két gyönyörű szép Balaton, itt van egy 13-14 kiló. Co jdeš na ně? Mám 2 záběry na jednou. Na pravej i na levej. Vidím, že tam máš je taky na vodě. Takže se asi vrátili. A bude zábava. Až do rána. Dopoledne měli kapři chvíli pauzu, tak jsem tam přisypal asi tak kilo gigantiky na každý prut. No a za pár hodin už to začíná fungovat. Počasí nám k tomu přeje, je docela teplo, prší. A měl jsem 2 záběry najednou, tady tohle toho šupika. A jak jsem přijel, tak jsem tam měl dalšího. Tady toho světloučkýho dlouhýho šupináče. Krásně bojoval. Zatím nejlepší souboj. Když se řekne gigantika, tak mě napadne gigantický kapr. A proto jsme právě teď na Balatonu a snažíme se ho tady ulovit.
Já tady vlastně chytám tuhle tu výpravu jenom gigantiku, protože vím, že gigantika skvěle funguje v chladné vodě. Za mě osobně to není úplně celoroční boilies, samozřejmě se na něj dá chytat celý rok. Ale největší sílu tohleto boilies má prostě v chladnější vodě, takže jaro, podzim a zima. Ale v létě na něj samozřejmě taky ulovíte kaprál a v létě tam vždycky píchnu něco jiného než tu gigošku. Takže gigantický kapr, gigantický jezero a prostě pořádná výprava. Tak, po včerejších záběrech, kdy jsem měl na stražení 24, jsem tam poslal 30 kule. Celý den to sice mlčelo, ale teď to vzala zase taková kule. Je to 15-kilová ryba a tyhle ryby už mě baví. Bomba fish, krásný souboj prší. Takovýhle počasí má být i zítra, tak doufáme, že teď budou brát aspoň minimálně tak velký, jako je tenhle ten. Super! Neskutečný. Teď jsem měl záběr na teleprů, ještě jsem nedal ani swinger a už letí tehle. Takže jedeme pro dalšího. Tak jen co odplula ta 15, tak záběr na druhý prut. A tady už je zase trošičku větší ryba. Má 16,2, 16,3. Takže pokylečko těžší, váha se zvětšuje, počasí je bombový. Zase 1,30 gigantiky. A doufám, že už by mohla přijít nějaká dvoječka. Jsme hodně rozmlsaný, ale počasí k tomu přeje, já tomu věřím. Další střípek do gigantické story. Řada gigantika obsahuje celou rodinu produktů, tak jak je v naší nabídce zvykem. Jsou to pelety, boostry, pasty, dipy, popky, kritikalsky a tak dále. Mám pro vás několik typů, které používám při lovu velkých kaprů anebo i na závodech. Produkt, který s sebou vždycky vozím, a to bez výhrad, jsou kritikalsky. Jsou to odlehčené nástrahy a na revíru, jako je Balaton, anebo na jiných revírech, kde je souvislá vrstva bláta lehkého sedimentu, tak tyto odlehčené nástrahy se tolik při pokládce nezaboří do toho bahínka a kapři je rychleji najdou a já mám víc záběrů. Tak, dnešní noc byl opravdový masakr, v 9:30 to začalo lítat, měl jsem jich 8, ráno jsem měl 9. Tohle je největší z nich, je to šupináč s váhou přes 18 kg, vzal si zase jednu třicinu Gčka a bomba ryba. Ostatní velikost kaprů byla 12, 13, jeden si myslím, že měli 15, ale hned jsem to pouštěl, ale tohle už jsem si schoval na fotku, protože to za to stojí, petelice.
Ty. Lajzary dělej, ty. Panáček. Dneska je poslední den, kdy je ošklivý počasí. Přes den bude maximálně 9 stupňů. Ale to je ten čas, kdy si myslím, že ještě chytneme nějaký ryby přes den jako teď. Zítra už má být 17. No, tahá. Jsem fakt zvědavý, jestli ty záběry skončí nebo ne. Jelikož chytám na vlasce, tak jsem neměl ještě ani jednu jízdu. Vždycky je to takový nenápadný padáček jako teď. Ale o to větší překvapení je na konci. Uvidíme. Ode dneška mi na Balatonu začínají malý kaprařský závody. Tamáš Čergo, známý maďarský kaprař, mě vyzval k soutěži po dobu 3 dnů, kdo nachytá víc ryb a největší kapry. K tomuhle tomu přijede dneska už štáb z Fishing Huntingu a bude to celý natáčet, takže za nějaký čas se podívejte na Fishing Hunting a uvidíte, kdo vyhrál. Teď se tady podívejte na tohle toho kapra. Nenápadný záběr. Přines zatím moji největší rybu. 17-kilovýho šupika. Vypadá jak kapr z Pálavy a ne z Balatonu. Tak to mám takový pozdrav Čech. Dalším výborným pomocníkem jsou boostry. Standardně se používají tak, že se na boilies naléje tato kapalina, nechá se to působit, nahází se to do vody. Já to dělám tak, že si boilies nejprve předmočím, dám si ho do vody a do té vody si naléju booster. Dělám to hlavně, kde je nějaký bláto, protože ty boiliesy, jak se mi nasajou tou aromatizovanou vodou, tak potom, když s nima zakrmím, oni dopadnou na to bahno, tak už do sebe nenasajou tolik toho bahínka a jsou tam připraveni pro kapry v té nejlepší podobě, jaký můžou být. Bělý noci jsem si šel ráno v 7 hodin lehnout a napoledne mě zbudil záběr a je to můj první lisec. Měl jsem zatím jenom sérii šupináčů a tenhle ten krásný lisec s pupkem mi udělal úsměv na tváři. Ta různorodost kapru na Balatonu je fantastická. Chytal jsem dlouhý šupináče, takový jeden byl plno šupinatej, teď zase lisec. Vysoký, měl jsem lisce zas úplně nízkýho, takže bomba ryby. Přes den jsem měl sice jenom 2 záběry, ale v noci to byl masakr, takže je evidentní, že ryba se prostě krmí.
tak já si chci to místo udržovat aktivní po celý den, takže jednou nebo dvakrát denně si sem jedu hodit tak kilčo dvě koulí a je to pro mě docela důležitý, aby to místo bylo furt aktivní. Ta ryba se žere a to množství kapru, který tady na Balatonu je, je ohromný, takže pár lopatek takhle a úplně bohatě stačí. Přirozený potravy je v Balatonu určitě strašný množství. Já jsem měl odpoledne dva záběry a když jsem přijel k tyčovce s prutem, tak jsem měl na háčku tohleto. Samozřejmě kapr se nepí, vzal jenom bojlíc, háček, jak je schovaný v týčke byli, tak samozřejmě se neměl kam zapíchnout. Takže teď budu muset častěji jezdit montáže, protože chytám na škeblovým poli, je to super místo a je potřeba kontrolovat, aby ty háčky prostě nebyly ve škeblích a ve slávičkách. Zrovna jsem stál vedle prutu, viděl jsem, jak lehce popad swinger dolů. Říkám, ty vole, záběry tam, takže jedeme a konečně neprší. To je prostě úplně jiná rybačka, je taková lepší nálada. Bez deště, záběr za světla, bombice. Uvidíme, co tam bude. Vlastně asi z 20 záběrů jsem měl minimálně 15 dopadáků. Vždycky ten swinger spadne a... Ale i ty největší ryby, i ta 18, 16, tak byly do padáků a většinou, když ta ryba měla kolem 8 až 12 kilo, tak to byly brutální asi 2 nebo 3 hrčáky. Takže i když ten swinger propadne, tak to neznamená, že tam je malá ryba, ale naopak, může tam být i kobyla. Už se blížíme. Na ty vlasce ty záběry jsou takový, jaký jsou. Koukám, že mi odjela tady někam do boku, že to je úplně někde jinde, než jsem to měl. Ale tohle nevypadá na velkou rybu. Jak už jí takhle cestou, když pro ní jedu, stáhnu blíž k sobě, tak to většinou to je nějaký malej kapříček. Ale uvidíme. Tak to je jako dobrá ryba tohleto. Tyva, pojď. Tyva, to je úplně něco jiného za světla bez deště. To je bombice. Pojď. To je další 15 plus. Super, ty vole. Super. To je ten správný balatoňák s pupíkem. Tak zrovna u mě byl Radek, když jsem měl záběr, nepatrný padák, tak jel se mnou na člun. A teď jsme na vodě a já jsem vyndal dalšího fantastického balatoňáka. Ty ryby odsaď mě prostě bavěj. Strašní pupky, bojovný, super. Máme na místě, chodím jenom jedna bojka. Na břeh ho nepovezem, pustím ho hned tady z lodě a doufám, že přijde už konečně ta vytoužená dvojka na začátku. Super, tohle je ryba, myslím taky 15+. Neskutečný zážitek, neprší, svítí sluníčko. Prostě já jsem šťastný jak malej kluk. Děkuju. Tak čau. Scákanej, ale šťastnej. Ready pasty jsou dalším skvělým pomocníkem, ale ne vždycky je využiju. Když jedu cíleně na velký kapry, kde nepotřebuju závodit nebo docílit rychlých záběrů, tak tu pastu nedávám. Ale naopak, když jedu na krátkou vycházku anebo jsem na závodech, tak často po těch pastách šáhnu. A je
jsem happy. Dnešní noc jsem odchytal pouze na jeden prut. Na druhý prut jsem měl záběr, tak jsem dojel pro rybu. Když jsem pokládal, tak se mi zamotal vlasec kolem navijáku, kolem cívky. Vyšrouboval jsem matičku, nejdřív mi spadla matička do balatonu. Vyndal jsem cívku, pak mi spadla cívka do balatonu. A říkám, no prostě tam nechám cívku z takhle drahého navijáku. No tak jsem vymotával, mám tam asi 500 metrů vlasce, tak jsem vymotával. A cívku jsem nakonec teda dostal, zachránil, matička je na věky v balatonu. A chytal jsem pouze už na jeden prut. No ale podařilo se i na ten jeden prut, jsem byl hodně aktivní, v podstatě jsem se nevyspal. Tohle je teď aktuální ryba. Šupináč balatonský. Jeden prut, kaprů několik a tohle je druhá lepší ryba. Ten už je hezky stavěný. Typikáliž balatoniš. Tenhle kapr byl nedávno chycený. Když jsem úplně poprvé spatřil balaton, tak samozřejmě to bylo něco jako wow, protože je to strašně velká ohromná vodní plocha s rozlohou 60 000 hektarů, což je jakoby fakt masakr a tady hledat ryby je fakt už docela velký problém. Ale já jsem teď na balatonu rybařím po třetí, je to vlastně první výprava, kdy jsem tady mimo závod. Byl jsem tady poprvé před 2 lety, taky seděl jsem na jižním břehu Balatonu v oblasti Šiofok, to je odsaď asi nějakých 60 kilometrů. To nebyla moc dobrá jarní oblast pro lov kaprů. Loni jsem tady chytal na severním břehu o závodech na podzim, to jsme seděli v oblasti Balaton u Dváry. Tam se nám zadařilo, tam jsme vyhráli sektor, to byla moje druhá zkušenost s balatonem a tohle je třetí zkušenost s balatonem, kdy v tomhletom období teď mělo být zase závody IBCCčko, ale byly kvůli covidu zrušený a my jsme dostali možnost jet sem na klasickou takovou tu naší standardní výpravu a proto jsem tady a užívám si to tady úplně náramně a tu rybařinu teď v tuhletu dobu mám tady takovou pohodovou, protože nejsou to závody, dá se říct, že o nic nejde a snažím se prostě jít jenom po těch velkých rybách. Takže tohle je taková má zkušenost balatonu. Dipy a esence využívám obdobně jako pasty,
použije tam, kde potřebuji docílit rychlejších záběrů, anebo kde ta nástraha musí být hodně aromatická, třeba na nějakým smradlavějším bahínku. Posledním typem jsou puffer dipy. Rybáři jsou méně využívaní, osobně si myslím, že to je proto, že je neumějí správně aplikovat. Správná aplikace je taková, že vezmete kuličku, namočíte ji do vody, do povdru, do vody, zase do povdru a je velmi důležité, abyste potom tu kuličku s tím pavdrem nechali hodinu odstát nebo dvě. Čím je to déle, tím déle potom ten pavdr vydrží na té kuličce pod vodou, na dně a má na sobě tu mikrovrstvičku velice přitažlivé atraktivity. Máme za sebou pátou noc. Dnešní noc byla pro mě nejaktivnější. Nevyspal jsem se, měl jsem přes 10 záběrů, nějaký ryby nad 15 kilo, 20 tam ještě nepadla. A tohle je teď poslední z rána, 13-14 kilo, něco takového. Ryb je tam určitě hodně, takže věřím, že za chvíli to zase vyjede. Skvělá jarní rybařina na Balatonu. Na Balatonu se mi líbí a je opravdu fantastická ta různorodost kaprů. Každý kapr je úplně jiný. A tenhle ten je takovej zlomenej. Úplně když jsem ho podebral, koukl na něj, tak mě hned napadlo, říkám chudáku, ty jsi zlomený jak vzduchovka. Ale je fantastické, je to další ryba 15+. Ohromný prsní ploutve, krásný souboj a je to už určitě 40. ryba v pořadí. A je to fantastická rybačka. Tohle pupkáče jsem chytil na 2,24 gigantiky. Dnešní pátý den naší balatonské výpravy byl jeden z nejteplejších dnů. Odpoledne jsme tady chodili v trenkách. Ale kolem 2. hodiny odpoledne od západu začalo být černo, začaly lítat na obloze blesky, tak to smrdělo opravdu velkou bouřkou, taky ta bouřka přišla. Já jsem si před tou bouřkou z člunu pro sichr vyndal baterku a echolot, takový ty drahé věci. Dal jsem si je na břeh a šel jsem tu bouřku v klidu přečkat do bivaku. A já jsem šel si zajistit naše bivaky. Ten PS, ta Pioneer, ten to ustál úplně tu nárazovou jichřici perfektně. Jenom velký bivák jsem přidělal trošku provazama, aby to bylo na jistotu, vydrželo všechno. No Jirko, a jdeme to převíst a další noc je před náma. Echt noc, jdeme na to. We'll be right back.
Tomášem jsme natočili film pro Fishing Hunting. Nakonec Fishing Hunting přijel jiným scénářem. Nebylo to o závodech, ale ten film bude určitě pěkný, protože je tam spoustu velkých kaprů. Ale my jsme s Tamášem závody měli mezi sebou takový neoficiální a já musím uznat, že Tamáš nachytal víc kaprů než já, určitě chytil víc větších kaprů. Máme před sebou sice ještě jednu noc, ale v tuto chvíli určitě vede Tamáš. Tomáši, congratulations. Vinil, jseš vítěz. Včera to zdaleka dopoledne nebralo tak jako dneska. Dneska už jsem z toho byl fakt nešťastný, měl jsem jich asi 9 nebo 10 od rána. Ale ty ryby jsou menší, jsou to ryby 8 až třeba 11 kilo. Ale teď těsně po obědě, je to asi 4 hodinky, co jsem ho zdolal, to sebral ten správný balatoňák, lisec s pupkem, 18,5. A už mě to začíná zase bavit. Tak kaprů už jsem ulovil více jak 60, 99% to byli šupináči, tohle je druhý lisec, ale opravdový lisec, tohle je to správný balatonský zvíře. Už jsem chtěl dneska přestat rybařit odpoledne, ale tohle mě zas tak nakoplo, že prut tam leží znova a tohle mě prostě baví. 18,5 kilo, super, super. Vážení, na Balatonu zažijete neuvěřitelné věci. Teď jsme měli s Jirkou sérii, že jsme zdolali kapra, přijeli jsme na břeh, podali mi prut, jel jsem, zdolal kapra a takhle se opakovalo asi hodinu. A s Jirkou jsme se jenom potkali na vodě, řekli jsme si 13 kg, 15 kg nebo prostě takováhle ryba. Famózní. A i když jsme unavený, tak stejně ty kapři a ty záběry vás dostanou do laufu. Yes! Megérkezett a túra utolsó napján, hajnalán, balatoni egyéni rekordom. Ezen a túrán ez az 5. darab 20 fölötti parádé és pecán vagyunk túl. Ha kíváncsiak vagytok ti is ezen horgászatra és a horgászatról készült filmre, a Fishing and Hunting csatornán láthatjátok ezt a fantasztikus túrát. Fantastická výprava, už jenom to, že jsem tady s Tamášem a můžu být u toho, kdy si on chytil svůj osobní rekord na Balatonu, z Balatonu, kapr 26-30, tak je nádhera, je to monstrózní ryba, dáváme mu jméno Hubert, protože se včera našemu kamarádovi Máriovi Pijovi narodil syn Hubert, tak je to Hubert. Thank you.
Byla před námi poslední noc, já jsem se rozhodl chytat jenom do půlnoci, abych se vyspal před cestou. A tohle bude znít jak ze sci-fi filmu. Ale ráno, když jsem se podíval na ty prázdné vidličky, vzal jsem jeden prut, odvez ho tam a do hodinky jsem si chytil svého největšího balatoňáka téhle výpravy. To jsou ty zážitky. Proč taky ty kapre chytáme, je to neuvěřitelný. 22 kilo 40. Pár hodinek před odjezdem a jsem toho plnej bomba. A tohle je poslední ryba našeho filmečku. Když to zhodnotím, byla to super výprava. Strašně jsme si zachytali, dokonce jsme někdy dělali to, aby jsme měli méně záběrů. Sledujte nás, protože my víme jak na ně. Bomba!